Nové kontaktní a krizové K-centrum otevřela v polovině prosince v centru Chebu nezisková organizace Společenství Jan 10. Pomoc by zde měli najít zejména drogově závislí, ale i bezdomovci, prostitutky a další potřební. No tak nabídneme jim psychiatrickou, psychologickou, sociální, zdravotní pomoc, to znamená, že zprostředkujeme kontakt na takovou pomoc, kterou ten člověk potřebuje, teda ať je o psychiatra, nebo jak už jsem hovořil. No. Jedna věc je ta terénní práce, to je vyhledávání a kontaktování těch lidí, a pak je ta druhá, ty, kteří sem přijdou a budou mít motivaci něco se sebou dělat, tak tím samozřejmě pomůžeme. Co budeme moci, tak zprostředkujeme takovou pomoc, která bude účinná, o kterou projeví zájem. To je naše hlavní poslání. K-centrum je umístěno v zadním traktu chebské římskokatolické fary při ústí školní ulice do kostelního náměstí. Klientům jsou zde k dispozici 3 místnosti a hygienické zázemí. Budou se také pomalu, samozřejmě, že to rozjíždí, dávat polévky, čaj, káva. To znamená, že klienti mohou přijít, posedět, podiskutovat, teda bych řekl, do určité míry vyplnit i svůj volný čas a užitečně a správně bych řekl. Drogově závislí si v centru budou také moci vyměnit použité injekční stříkačky. Jednou týdně zde navíc zdravotní sestra bude provádět testy na HIV a žloutenku. No tak z toho zdravotního pohledu je nejdůležitější v prevenci jednak nezačít brát drogy, ale je tady určitý riziko a dost veliký u narkomanů, že by onemocněli například žloutenkou typu B anebo AIDS. Služby K-centra jsou poskytovány bezplatně a všem klientům je přitom navíc zaručena anonymita. No je to vlastně pro všechny, kdo sem přijdou, jo? Nemůžeme to tady, je to jednak pro lidi, kteří už s drogama teda nějakým způsobem žijou, ale i pro ty, kteří začínají nebo experimentují nebo hledají něco jiného, takže pomoc tady nabídneme každému. Společenství Jan 10 je největším neziskovým sdružením Karlovarského kraje, kde působí už 7 let. Má zde 20 zaměstnanců v 11 střediscích, z nichž asi nejznámějším je Mariánsko-Lázeňské krizové centrum Kotec.